Ahoj, zdravím ženy sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dneska si rozbalíme nové OPG 2022-23. Mé oblíbené OPG opakují se každý rok, ne každý mu tato série vyhovuje, nicméně myslím si, že Upper Deck dělá kroky k tomu, aby byla více populární i mezi ostatními sběrateli. Co nás oproti předchozím letům čeká navíc, a nebudu říkat, co všechno se tam dá najít, jsou tam zase klasické retro, playing cards a podobně, ale čekají nás garantované 3 limity na box, což si myslím, že je velice správný krok kupředu. No vy tam jsou nové limitované paralelky, které se blíží skoro platinum, jsou to vlastně rainbow, které se vrátily, jsou limitované do 350, pak jsou black rainbow, green rainbow a dokonce i gold rainbow jedničkové. Ta se nám podařilo vytáhnout, vlastně měli jsme 4 hobby boxy, 3 jsme rozbavili bokem, jeden jsme si nechali na video a podařilo se nám vytáhnout jedničkovou kartu z hobby boxu Gold Rainbow. Na těch rainbow jsou pouze subsety All Star nebo nováčci a pak jsou nové Neon Pink paralelky do 75. Nové jsou taky pěkné karty OPG Premier, které mají i krásné paralelní varianty, na které se taky podíváme. Takže my si dáme teďka break postupně hobbyboxu, retailboxu a blasterboxu a předtím si ukážeme ty nejlepší karty, které se mi podařilo vytáhnout ze 3 hobbyboxů mimo kameru. Tak ještě než se pustíme do samotných boxů hobby, retailu a blasteru, si ukážeme, co jsme měli ve 3 hobbyboxech dalších, které jsme rozbalili mimo kameru. Teď možná je to trošku škoda, ale bylo by to dlouhé video. A podíváme se, co tam bylo, byly tam fakt skvělé karty. A tady jenom výběr z Blue Border lepších men. A na Blue Border je dobrý, že ten stav je letos super. Nejsou nějak podřené, loni jsme vlastně, nebo ty ročníky zpátky jsme vyřazovali hodně kvůli stavu. Tady Zdeno Chára, Dan Vladař, Kirill Kaprizov, Filip Chytil a McDavid se povedli. OPG Premier Rookie se povedly taky dobrá jména, Matt Boldy, Owen Power, bylo jich tam samozřejmě víc a tady už limitované. Na těch retro jsme neměli takové štěstí na jména, ale stav opět taky dobrý. Až na to nejlepší jméno pro nás a mělo jediné trošku horší, ty Carrier, Matheson a tady právě Kuba Voráček a má trošku bílou hranu, ale není to nic hrozného, ale to poškození tam je. Hunter Drew, jediný nováček a pak tyhle novinky. Rainbow for vlastně nováčku nebo All Star do 350. Okiuk, Smith a na zem kadry. Měli jsme jednu image variation a to Brady Tkačak, ale to si poznáte za prvé, že jsou vkládané mezi ty hity v balíčku a za druhé, že mají takhle černou tu zadní stranu. Brady Tkačak image v heads up, close up, nevím jak to mají přesně pojmenované. A pak jsme tam měli supermeno na Platinum Preview a tohle je vlastně Made Pink a je to Alex Ovečkin. Ty jsou bez limitu vlastně všechny. I Cosmic a podobně jsou bez limitu, což je škoda. A nicméně jsou to krásné karty, až Red Prism a nižší mají vlastně limity. A novinka Neon Pink Border. Nevím, jestli je úplně ideální barva, nicméně nevypadá to zle. A měli jsme štěstí, na mě jsme 2 brankáře a to Mackenzieho Blackwooda a Marc-André Fleuryho. Jsou to karty do 75. A teď už to nejlepší, OPG Premier Diamond Rainbow Fallboard, ty jsou do 99, krásné karty, v náhledech od Upper Decku vypadaly trošku jinak, nicméně ten efekt je furt hezký, to jsme měli Ryan Nugent a Hopkinse, měli jsme jednu Trophy Winners, vyněným Jennings Trophy a je to Bob Sauve, zabafala a pak na mě vypadla to, co už jsem odhaloval vlastně dříve. Vezmu takhle. A mám ji v magnetu. Je to jedničková karta Rainbow Gold. A tyhle, stejně jako ty Rainbow, nevím, Silver nebo Foil, jsou jenom All-Star hráči a nebo nováci, my jsme měli All-Star, to jsou tyhle vlastně označené. A je to obránce Buffalo, Rasmus Dahlin, Rainbow Gold, jedna z jedné.
krásná karta, moc hezká. Mám malinko čuklé rožky na téhle straně, ale úplně málo. Nicméně tak je to skvělá trefa. Všechny tyhle karty budou na absolutu, samozřejmě ostatní dáme do aukcí. A tady budeme čekat, dáme asi vyšší cenu, budeme čekat na nabídku, myslím, že tam je minimálně jeden sběratel Dálina, pak je tam několik sběratelů Buffalo, takže zájem asi bude, nicméně aukci u jedničkové karty zkoušet nebudeme, počkáme na nejlepší nabídku. Skvělá trefa, jedničková karta z boxu za nějakých 1700-1800 korun. Jo, je tam víc těch limitů, za mě super produkt a už teď se těším vlastně na otvírání tady tohohle, tak jdem na to. Omluvte, stále můj hlas, ještě nejsem úplně 100% fit, hlavně na tom hlasu to bude poznat. Ale pro, co bych pro karty neudělal, nepřemohl se na nějaké otvírání. Mně to není úplně ideální. Tak. Ale nebudu tolik povídat a ukážem si hlavně karty. Letos vlastně balíčky jsou už jak z Apreku a podobně, že vlastně byly dřív také jen plastové, teď už jsou s tou stříbrnou, s tím takové pevnější, mi to přijde i karty, ten papír takový kvalitnější, bílej. Niederreiter, Blé, Viktor, Hedman, All-Star a máme hnedka limitovanou kartu a je to Jake Gensel na Rainbow Foil do 350. Takže hnedka jsme to odstartovali pěknou parálkou. Braden Shen Retro, Winhorn Debrask, Carey Price. Ukážu vlastně zadní stranu, vypadají fakt pěkně ty karty. Já už jsem vlastně fanoušek OPG z předchozích let, takže já jsem byl ještě víc nadšený než u předchozích ročníků. Pro mě úplně neskutečný produkt, pokud by to šlo rád, bych si rozbalil case, ale teďka se soustředíme na něco jiného. Tak. Pettinger, Thornton, Simmons, Kreider a máme hnedka Pink. A je to William Eklund, což není vůbec špatné, 3 ze 75. Je další paralelka, Rasmus Asplund, Retro, Brett, Reilly, Dreisaitl a Alex Tuck. Takže dva limity hnedka na začátek. Nebude nás to napínat do konce. Rasmussen, Kerik, Dubé, Marco Rossi jako nováček, fajn marky ruky, Blue Border, Max Domi, Dresu Keynes, napsáno Blackhawks a Anthony Manta na retru. No a řadovky už budou projíždět, ještě si jich pár užijeme dneska. Jak pokud vás zajímá nějaký vzory třeba těch boxech, tak jsme to pokaždé měli jinak, někdy na začátku, limity někdy až na konci. Ještě taky dobře, myslím si, že to máme ze stejného caseu, pravděpodobně, ale těžko říct. Carrier, Greenway, Clayton Keller, All-Star a Denis Gurianov na Red Bull, Blue Border, pardon, Balsers na retru, Balsers na řadavce, Nugent Hopkins, Barkov, Mrázek, Johnny Goodrow, tak Reinstrom, Zacha, Vrána, Trafix Volanský, Marky Ruky a další Blue Border, Shane Gostisbehere, Kyle Palmieri Retro, Taves Dalen, Crosby pod Kozlin, Parayko, Burroughs, Lawton, Jake Quinn, Marky Ruky, Ashky, máme Jokera, hrací karta, Joker, NM Dax, to je docela raritní trefa. Takže já nejsem úplně fan těch maskotů, ale jsou velice oblíbeny jak hrací karty, tak maskoty, takže očekávám, že o tohle bude zájem. Jordan Stahl na retru, Falk, Brodin, O'Reilly, Troy Terry, Ekholm, Luke Shen, Romanov, Nikodos, Mark McLaughlin, Marky Ruky a OPG Premier Ruky je Jacob Peraus a Nahim Dax a ještě Retro, Gabriel Landesku, Palmieri, Gibson a Trevor Zegras, Corey Ceci, Matthew Highmore, Sebastian Aho na All-Star, další hrací karta, a tentokrát Michael Bunting a John Gibson na retru.
Erne, Backstrom, Tage Thompson, Kapanen a Jakub Vráček. Kaše, McDonough, Andersen, Samuelson, Lukas Reichl, Marky Ruky a Cole Caulfield na UPC Premier. David Pastrňák ještě na retro, Kampf, Lee a Marchessault, byl pěkný balíček. Morrissey, Talbot, Jake Sanderson, Rocky a Jamie Oleksiak, Blue Border, Nick Suzuki All-Star Retro, Kubalík, Giordano, Ericssonek, Bou Horvat a Josh Anderson. Ty Smith, Matheson, Siegenthaler, Austin Matthews na All-Star, Clayton Keller na Playing Cards a Denis Savard na Retro. Bonino, Tejus, Bunting a Svečníkov. Hathaway, Murray, Patrick Hornquist, Alex Vlasik, Marky Rocky a máme třetí limit tedy. Je to Tampa Bay a je to Victor Hedman. To si myslím, že je fajn All-Star. 23 Zesta. A tady se jenom další retro. White, Manta, Gordy a Kopitar. Henrik, Ledy, Kočetkov, Marky Ruky, to je taky fajn, Jack Hughes, Playing Cards, sen každého sběratele, Retro Checklist, Dwayne Hoglander, Landis, Cook, Stahl a Elias Lindholm. Waterby, Edward Bellamer, Nick Dowd, Jake Gensel, All-Star, Aska Blue, Jonathan Tase, Dylan Sandberg, Rocky Retro, Olofsson, Dobson, Kempe a Hiskanen. Vidíme, jestli nás ještě něco překvapí. Mete, Ippleton, Kessien, Wyatt Johnson a je tady Redemption. Toto Rocky Puzzle, to je Rocky Puzzle Bounty. Myslím, že nám ještě zbyly ty z předchozích let, takže nevím, jestli se pokusím prodat tuhle hned na internetu. Nico Hischier, OPC Premier a Wayne Simmons Retro, Duncan Keys, Fox a Tim Stützle. Riley Smith, Kupari, All-Star, Larkin, White Johnson Premier, Rookie, Vladimír Tarasenko Retro, Seth, Atkinson, Ehlers, Panarin a Keller. Kalajev, Miller, Thompson, Lučič, Puskinen, Marky Ruky a Marky Ruky a Blue Border je Filip Ross. Jonathan Marchessault na retro. Moore, Forsberg a Quinn Hughes. A chyběla nám červená, tak máme červenou. Doufám Red Border, doufám, že nějaké dobré jméno, protože my jsme nechytili v těch třech boxech. Barbašev, Domi, All-Star Timo Meyer. A to není dobré jméno pro... Pardon. Mario Ferraro pro, nebo ze San Jose, Michael, Sam Kerrick, Retro a Petri, Subban, Jenner, Hegel a Pastrňák. Tak jsem udělal obrovskou reklamu, nebo chtěl jsem dělat obrovskou reklamu, jak jsou upíčí super. Myslím si, že tohle je nejslabší box, co jsem otevíral teda. Takže jsme to dobře vyhráli v těch třech, co jsem otevíral a už dříve. Nicméně jako špatný to není, je tam vlastně ten Joker, ta Playing Cards, tady ta Redemption, to budou ty jako skrytý hity tohle boxu. Se vrneme na retail, ten bude delší. A Chase Pearson Rocky a OPG Premier Ovečkin. Hunter Drew Rocky. Rast, Matias Egholm, nová posila, Edmonton Retro, Pavel Francouz, Steven Stamkos Retro, All-Star Makar a Ryan Jenkins UPC Premier, Marky Ruky Retro, Wyatt Johnson, Jordan Spence, Marky Ruky a All-Star, Blue Border, Andrej Vasilevský, to je fajn.
Alexander Carrier retro. A důležitý bude pozbírat celý ten set, naskenovat ho, máte všichni možnosti karty přidávat. Se skenama Eggholm, Nick Suzuki All-Star a Niklas Bäckström Premier. Luke Shane retro. Dylan Sandberg, Marky Rocky a Svečníkov Premier. PK Suben ještě na retro. All-Star Marchessault a Blue Border Tomasino. Teuvo Teräväinen retro. Matt Boldy, Marky Rocky, tak to je fajn. A ještě David Pastrňák na premiér. Ryan Hartman, retro. David Jiříček, Marky Rocky, super. Teď se podařili dva nováci, Leon Dreisaitl na premiér. All-Star Patrice Bergeron a Nazem Kadri Premier. Formetan, Tinger, Holtby, Jeff Petrie na retro. Tracy Marky Rocky a Blue Border Alex Tuck. Blake Wheeler retro. All-Star Nazem Kadri. Retro Tom Wilson. Owen Power Marky Rocky. Jordan Eberle Premier. Victor Hedman na retro. Samuel Fagemo, Marky Rocky a Blue Border Braden Hager. Marky Rocky retro druhá, Trafix Volansky. Jordan Cairo All-Star a Matt Dumba Blue Border. Retro Caleb Jones. Tak no a Cates, Marky Rocky a máme červenou. Columbus Blue Jackets. A Vladislav Gavrikov. No na ty paralelky se nám nedaří. Na tyhle. Colin White, Manta Hopkins, Goodrow. Doufal jsem, že by mohlo být nějaké jméno nebo nováček. Henrik, retro. All-Star Goodrow a Kevin Fiala OPG Premier. Matt Nieto, retro. Jake Christensen, Marky Rocky. No, Filip Gustafsson. Brankář Wild tady napsal. Tak aspoň brankář. Na asi poslední Blue Border. Trevor Van Riemsdyk. A poslední balíček retailu. Jamie Benn. To jsem říct, že na těch retro nám taky extra jména nepadaly. No, tak to byl retail. Spokojenost může být s množstvím těch premiér. To si myslím, že je fajn. To jich tolik není v tom boxu. Byla tady Dreisaitl, Pastrňák, Svečníkov, Ovečkin. Paralelky se nám nepovedly, ani na retro si myslím, že nebylo tolik dobrých jmen. Ale co vyzdvihnout, tady jsem to pomíchal.
All Star nepočítám, to jsou skoro řadové karty. Dvě retro roky, tam se také nezadařilo, ale ty základní roky. Tam byly supermena jako Owen Power, David Jiříček, Matt Boldy. No, takže asi spokojenost. A jdeme na Blaster. To už by měla být rychlavka. Můžeme mít Yellow Border. Blaster Exclusive. To můžete vidět. Asi i ty detaily by zasloužily. Exkluzivky. By to trošku se oživilo. Megin, Kupari, Touch Demko, Brandon Gallagher a to Dylan Larkin. To tam velice často. Ale je to aspoň All Star. Nikodos, Elmer Söderblom, Ruki a Josh Norris. Premiér Alexander Barkov, Yellow Border a ještě Mackenzie Mr. Blue Border, tak to bylo výživné plnění. Flery, Ellen, Lady, Asky, tohle je podle mě super. Sidney Crosby a ještě David Jiříček na retro. No tak ten Blaster to, ten retail výrazně nahrazuje. Grant, Doubt, Riley Walsh, Marky Ruky, Jack Quinn, Marky Ruky, Yellow Border a Denton Heinen, Red Border, no, jako ty Blaster vypadají super. Gabrikov, Kessian, Scott Perunovič a Vítek Vaniček na retru. All-Star, Jordan Eberle a Dante Fabrona, Yellow Border. Martin Nečas a Jake Ettinger na retru. No, super. Cape, Dylan Ginter, Marky Ruky, John Gibson na Yellow Border a Blue Border se nám stále daří a máme checklist. Ale ty Yellow Border se nám povedly teda náramně. A je to Vasily Podkolzín, Barkett Goodrow Retro a John Tavares to uzavře. No super, podle mě doporučím, jedině doporučím Blaster, protože ty Yellow paralelky se mi líbí a pokud si se skládáte a Blue, Red a Yellow, může to vypadat fajn. Navíc se nám podařila supermana. A mě Ruky, Jack Quinn, John Gibson, Martin Nečas a Sidney Crosby, Barkov a Larkin, takže Crosby vypadá super podle mě. To byly retro, Vaniček, Ettinger, David Jiříček, retro, Ruky, paráda. No premiéry Norrisa, to dokonce byl i Red Border, takže spokojenost. Tak to byly naše OPG a samozřejmě jsem ze těch 4 boxů vybral ten nejslabší, který jsme si rozbali na kameru, nicméně mohli jste vidět, co se nám podařilo vytáhnout předtím. Všechny karty se objeví zároveň s tímto videem na našem webu absolutecardcollector.cz a kromě té jedničkové karty budou lepší karty do aukcí od 25 korun a řadové karty budou vystavené formou kup teď od 6 korun. My si dáme soutěž, kdy každý měsíc soutěžíme na našem YouTube a je to soutěž pro naše odběratele, takže nezapomeňte dát odběr a stačí právě být pouze odběratel a odpovídat na mé jednoduché otázky. Tento měsíc už máme březen, soutěžíme o box Series 2 21-22 hobby a můj dnešní dotaz se vám zobrazí teďka na obrazovce. To je ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalších videí. Čeká nás, vychází teďka hodně sérií, ale už chystám nějaká ta povídací videa, na která se hodně těším. Mějte se krásně, ahoj.